Hezký podvečer, vážení přátelé. Dovolte mi, abych vás přivítala na zahájení výstavy obrazů manželů a výtvarníků Jany a Petra Kellnerových. A tak bych moc ráda přivítala, kde mám tady jsou, tak bych moc ráda přivítala solistu opery Národního divadla pana Vladimíra Doležala. A ještě než dám slovo, protože on bude zahajovat výstavu svým zpěvem, tak ještě bych vám ráda představila pana starostu Lán, pana Karla Skleničku. A protože pan Sklenička pravidelně zahajuje výstavy, aspoň jsem slyšela, manželů Kellnerových, tak já bych si dovolila teď mu dát slovo, aby řekl něco o výtvarnících. Děkuji za slovo, dobrý večer, dámy a pánové. Není to pravda, že pravidelně zahajuji výstavu manželů Kellnerových. Se povedlo jednou zahajovat výstavu jeho bratrovi Karlovi Kellnerovi, nevím, jestli už tady je nebo není. A když mi Petr volal, abych tady pár slov řekl, tak ve své nadutosti jsem si myslel, že to bude jednoduchý, pak jsem si ovšem mě polil pot a uvědomil jsem si, že jeho výstavy zahajují lidé typu Jana Krause, Petra Haničince, tak jsem si říkal, co tady budu říkat, ale naštěstí teda jsem si řekl, ale oni jsou z Lánu, já taky, jsem sice starosta, ale snad to tam nějakým způsobem dáme dohromady. Já samozřejmě Janu i Petra znám velice dlouho, dá se říct od mládí, protože všichni jsme lánští rodáci, anebo téměř rodáci. Péťa ta asi přistěhoval, když byl trošku menší, takže se známe už od těch školních let, takže a známe se i velice dobře. A s Petrovými obrazy jsem se potkal, znovu jsem to dneska počítal, je to 37 let. Před 37 lety jsme s mojí budoucí manželkou roznášeli gratulace, pozvání a oznámení o tom, že se budeme brát. A tak jsme také mimo jiné navštívili přátelé našich rodičů nebo rodičů mé manželky, manžele Kellnerovi, a paní Helena Kellnerová, Petrová maminka, víme nahoru, říká, to je dobře. Víte, já mám nejmladšího Petra, znáte ho všichni, a já vám teda v té svatbě něco dám. Dostali jsme obraz. Ten obraz do dneška visí u nás u diváků, a když občas Petr s Janou k nám přijdou, tak Petr, přestože tam visí těch obrazů více, tak Petr se postaví před ten první a říká, hele, bezva, to jsme byli ještě mladí. Opravdu je to 37 let, kdy jsem získal, nebo jsme dost tenkrát, to byl dar svatý vlastně, že jo? Takže fantastický. Jana a Petr jsou úžasní lidé, protože oni sice odešli z Lánu, ale bydlí v Praze, ale pořád jsou lánští patrioté, pořád si udržují ten svůj domek na Lánech. Já věřím tomu, že to blbý říct na penzi, ale že se tam brzo vrátí zpátky na Lány a budou tam s námi i nadále, protože oni tam do té obce patří, oni tam s těmi lidmi žijí, se všemi se znají, pomáhají nám i v tom kulturním životě tam. Jenom tak namátkově třeba Petr pravidelně každý rok maluje obraz jednomu laureátovi, kterého obec Lány jakoby vyznamenává. Vidím, že jeden nebo dva tady mezi námi dokonce jsou, takzvaný klobouk dolů, kdy smykáme před nějakým občanem, který něco pro obec udělal. Jana samozřejmě, u Jany si objevil toho, že ona, Petr je výtvarník, že jo? Tak Petr to dělá v kále toho řemesla. Jana má svoje civilní povolání a přesto si najde čas na to, aby nakreslila takové krásné obrazy, samozřejmě květiny, což je jejich jména, jsou fantastický a já si myslím, že málo kdo také dokáže dostihnout. Ani Petr je taky dokáže. Takže k tomu, kromě toho, že teda má domácnost jednu v Praze, jednu na Lánech, pak se musí starat ještě o Péťu, tak ještě ke všemu teda dokáže malovat. Takže já si myslím, že to je úžasné a že v těchto úžasných prostorách, kde jsme se dneska sešli, se můžeme pokochat těmi obrazy našich přátel a doufejme, že jim ten štětec bude i nadále a ta ruka bude pevná, aby ty obrazy byly ještě čím dál tím lepší. Takže hodně úspěchů a bavte se tady.
předsedo, aby jsme tě viděli. Já jsem zahajoval výstavy jak Petra, tak jeho bratra Karla velmi často. Zpíval jsem truverské písně, Záviše z Falkensteina třeba, Mozarta, Smetanu, Händla. Petr mě teďko požádal o americkou baladu. Teďko po takovémhle úvodu nevím, jestli to zaspívám. Ta želva vždycky se v bocích kývával. On, jak ta řeka dravá, se vždy dopředu drál. On ruce nosil v kapsách a hlavou kýval. Už mistr Mississippi naň každý volával. Teď jsem zapomněl text. To je úžasné. O mistr Mississippi naň každý volával. Jednou si z rána vyšel na pusté řeky břeh. Tam potkal želvu starou, tu nejstarší ze všech. Dlouho se na ní díval, ona šla klidně dál. O mistr Mississippi tohle jí povídal. Dlouho se na ní díval, ona šla klidně dál. A mistr Mississippi tohle jí povídal. Řekni mi, želvo, řekni, proč tak pomalu jdeš? Pojď, vždyť promarníš moc času a nikam nedojdeš. Jsem 500 let už stará, dost času ještě mám. Vám mistr Mississippi, vám jednu radu dám. Jsem 500 let už stará, dost času ještě mám. Vám mistr Mississippi, vám jednu radu dám. Je pomalu, či rychle, svou cestu najdeš čas. I vpravo nebo vlevo, jeden cíl uzříš zas. Tam každá cesta končí, co bys chtěl ještě víc. O mistr Mississippi, tam dál už není nic. Tam každá cesta končí, co bys chtěl ještě víc. O mistr Mississippi, tam dál už není nic. Já bych ještě chtěl teda na závěr vám všem poděkovat. Než začnete jíst, jo. Je toho tady dost, máme ještě v lednici, takže můžeme jíst až teda.
Hlavně jsem chtěl poděkovat tady galerii v Šeradicích, protože to fakt krásná galerie. Chtěl jsem poděkovat panu starostovi za krásná slova. A hlavně tady Vladimírovi, který teda jsem ho donutil, protože je operní pěvec, zaspívat tuhle píseň, ale toho si taky vážím. A hlavně děkuju vám všem, že jste přišli, protože když se dělá výstava, nikdo by na ní nepřišel, tak taková výstava je k ničemu. Takže vám děkuju.